Dobrý den. Píše se neděle 15. září 2024. Je asi 11:30 a když se chci vyjádřit k vodní situaci v Rastavě, tak bych to asi definoval takto, že jsme se dostali za bod obratu, a sice, že tak dlouho avizovaný obrat, kdy směr oblačnosti a srážek ze směru na východ se změřil na západ. Takže výsledkem je ty změny obratu, že v současnosti tady leje jako z konve. Nicméně, přestože pořád doporučuji všem, aby si svůj osobní majetek zabezpečili, přesto znova opakuji, že nepředpokládám, že by se měl opakovat rok 2010. Mimochodem, v tom roce 2010, místo, kde teďka jsme, tak tady byla jenom rozlámaná silnice. Jsme ve Frýdlantské ulici, u Nové Vsi, na samém konci Chrastavy, nebo začátku Chrastavy, jak to vezme, takže vlastně tady sledujeme řeku Jeřice od toho, jak k nám do Chrastavy přitéká. My se teďka pokusíme projet nějak celý ten tok, až na místo, kde zase místo opouští. Nacházíme se téměř na konci Chrastavy, pár metrů od nás za tou zatáčkou je soutok s Lužickou Nisou, kam tedy Jeřici v tom stavu, v jakém je, spolu s Lužickou Nisou už dohromady posíláme Jirkovi Formánkovi, starostovi Bílého kostela, kterého tímto zdravím.